utkání bude hodnotit také hostující Matěj Pěnička se v Beži Bohemians. Matěj, jak jsi zápas viděl? Bohužel jsme první půlku zápasu nebyli plně koncentrovaný, neměli jsme to pravý nasazení, co bychom v takovém zápase měli mít. Po druhé třetinu se to zlepšilo, třetí třetina byla dobrá, ale bohužel už to nestačilo na vítězství. Znamená to, že víte, co zlepšit do neděle, kdy se tyhle týmy utkají znovu? Tak si myslím, primárně je to nasazení a potom proměňování přeslovek. To je za mě klíčový pro tenhle zápas. Díky za odpovědi.